Wow! Takže nazdar lidi. Tady je první vlog na mém kanále Dibas. A já tady budu teda točit od teďka už jenom vlogy, protože já jsem se chtěla přihlásit na počítači, na mém PC. A chtěla jsem se tam přihlásit za můj účet, ale ono to nešlo. Takže já inteligence po mně neslo. Takže budu teda na tomto videu, na tomhletom teda kanále budu točit pouze vlogy. Vlog style, bitches. Ne, pardon. Takže budu se snažit dělat nějaké ty vlogy, budu dělat třeba tagy, jako dělá Api, Smusa, Kogo a vlastně všichni. Například třeba nějaké fakty o mně, například nějaké ty 25 náhodných otázek, nebo 50, nebo klidně 100. Tak, takže to by bylo první. Natáčím na svém mobilu. Mám mobil. Jsme čekali. A já teda budu v některých vlogách jenom povídat o tom, jak se dneska dařilo. Některých zase budu mít nějaký ten tag. A nebo uvidí, prostě co se připnete. Takže v tomto teda vlogu bych vám teda chtěl říct, že vás teda vítám na, no vlastně tento Dibas kanál bude vlastně vlogové, jo, kámo. Takže to bude vlogové a tyhle ty vlogy budou mít tak 3 až 5 minut. Tohle bude informací, takže bude to mít teda 3 až 5 minut, to by bylo teda první. A dneska, jaké téma si budeme povídat? Zeměpis. Protože totiž mě teďka napadlo vlastně, že mi už se totiž blíží pololetí. Každý z nás už píše velké, obrovské testy. Takové papíry. Blbý papíry, na kterých je spoustu vět. Na kterých je spoustu prostě vět a které většina z nás asi ani nerozumí. Dejte mi minutu. Budíš světlo. Tak, takže a samozřejmě já už jsem v 8, takže vole. Já už jsem v 8, takže nám už se teda blíží druhá čtvrtletní práce. A to je z zeměpisu. Ten ze zeměpisu prostě. No, perčic! To je zeměpis Německo. Maďarsko. Konce. No, neboť já ze zeměpisu nepropadám, myslím. Neumím česky. Jediný vůl, češtinu neumím. Mám angličtinu mateřštější než češtinu, ale takže teda já se budu učit teďka zeměpis, takže tohle to bylo jen takové videjko, ve kterém ohlašuju, že budu točit pouze vlogy. A takže teda to bylo první a když tak teda, protože já vím, že moje první 2 videa písničkové už se lídlo